Tak co Andy? Já jsem králem žertů. Je králem žertů. Tak co Andy? Já jsem tipů král. Tipů král. Všichni, co mě znají, máma, táta i mý známí, teď už ví, jak legraci já mám rád. Kromě mojí sladký Lory, já mám ještě jedno přání, že se bude o mě jednou psát. Takže, co Andy? Já jsem králem žertů. Je králem žertů. Takže, co Andy? Já jsem tipů král. Co je Andy? Nešťastné výročí. Možná se dívíte, proč se plazím po poli uprostřed noci. Má to dokonale racionální vysvětlení a má to co dělat s non-vtípkem. Non-vtípek je, když vtípkař vtípkaří s předpokládaným vtípkem a očekává tedy jiný vtípek s tím výsledkem, že je vtípkař nakonec převezen svým vlastním očekáváním vtípku. Je to jasné? To je základní strategie non-vtípku. Dívejte se a poučte se. Začalo to před několika dny. Jen čekala, až ji táta odveze do autoškoly. Já čekal, že se pobavím párem vtípků. Mami, kde je cukr? Tam, kde vždycky. Kdybych byl na tvém místě, neotvíral bych to. Uhni mi z cesty, hlupáku! Říkal jsem ti, neotvírej to. Proč ty abnormálně malý... Andy, už žádné vtípky v kuchyni. Viděli jste ten skvělý oblouček padajícího vejce? Je úžasné, co můžete udělat s lžičkou, párem plastu a s geometrií ze střední školy. Kdybych byla tebou, hlídala bych si zadek. Hádejte, kdo dostal v práci bonus na $4,000 za narůstající výkonnost produkce toaletního papíru. A, ale to je skvělé. Co s tím uděláme? No, okapy jsou zprohýbané. Okapy? Ne. Rozšoupneme se něčím, co si užijeme. Vím, co si užijeme. Druhé auto a to, až dostanu příští měsíc řidičský průkaz. To je strašný nápad. Jen, miláčku, vypadá to, že to druhé auto by si užila jen ty. Ano, ale kdybych ho užila já, pomohlo by to rodině. Jezdila bych za tebe nakupovat, odvezla bych se na trénink, na gymnastiku a... No a potom... Mohla bys svést Andyho? Mohla bych jezdit do videoshopu, ke kadeřnici a do drive-in s Craigem. Koupě druhého auta by mohla uvolnit to první. Na auto zapomeňte, můj nápad si užijeme všichni. Mega obrazovku domácího videosystému. Mohli bychom se dívat doma na filmy na naší vlastní mega obrazovce, hrát videohry, dívat se na video, jak jsem byl malý. A my bychom se mohli dívat na vzdělávací pořady. Řekl jsem už, že bychom se mohli dívat doma na filmy? Vždycky jsem říkal, ať si pořídíme větší telku. Ne větší, tati. Mega! Můžeme si o tom promluvit, až si vyrazíme tento týden na speciální slavnostní večeři. Možná bychom teď mohli jít do opravdu drahé restaurace. Ne jako večeře s hotdogem a popcornem. Když jsi mě požádal, váš otec mě nechal sedět samotnou přes hodinu a půl. Myslela jsem, že mě pustil k vodě. A nevadí vám to? Ještě stále nevidím. Prostě jděte pryč. Frido, provdáš se za mě. Ale jsi to ty? Jsem to já. Jen mi dovol sundat si tuhle masku. Pomoc! Dusím se v ní! Ano, vezmu si tě! Bylo to tak romantické. Víš, co by mohlo být dokonce ještě romantičtější? Slavnostní večeře, kterou pro vás hodlám udělat. Nechceš nám jen zalichotit, abychom ti koupili auto? Mami, děláte pro mě toho tolik, že tohle je to nejmenší, abych vám dokázala, jak vás oba miluji. To je tak milé, co říkáš. Pomůžu ti se seznamem hostů. Jen, skonči s jídlem a já tě odvezu do autoškoly. Neboj se, určitě tě odvezu v mém novém autě. Až do Smolařova. Jako laskavost, Jen, chtěl bych tě varovat. Nepouštěj mixér na plnou rychlost. Jako bys mi někdy udělal nějakou laskavost, Smolaři. Říkal jsem ti ne, princezno Smolařko. Mami! Poperu se, abych měl mega domácí videosystém.
Takže si pište, že nehodlám nechat Jen a její pitomou slavnostní party, aby mi skřížila plán. Ale všechno po pořádku. Wow! Takže Jen udělá pro rodiče velkou slavnostní party. Wow, to je ale promyšlený dárek. Jsme na schůzi fanklubu Jen Larkinové. Ne, ne. Jsem si jist, že tvůj dárek způsobí, že její malá party splaskne jako bublina. Tak co je? To je právě problém, nevím. Jestli chci, aby chtěli tu megatelku, musím jim nabídnout něco lepšího, než je Jenina party. Něco lepšího, než velká, promyšlená slavnostní party? Už to mám. Půjdeme na Mašovu skládku. Dostal tam spoustu materiálu. Proto jsem s tebou tady, Denny. Nemáš strach jít do toho se mnou. Jdeme. A co tyhle disky? Ale jsou tady jenom tři. A co tenhle skvost? Koukejte na mě, jsem pes, co hraje pokr. Zrezavělé šlapací kolo? Extra velká duše od nákladňáku? Nebo kompletní svazek East Gekl Gazette z let 1970 až 90. Je to lákavé, ale abych o hodně trumfnul Jen, potřebuju něco sentimentálního. Něco, co vydá za velkou televizní obrazovku. Z tohohle budou celý na měko. Budou na mě pořád myslet, až to uvidí viset na zdi. Neseš v sobě nějakou tajuplnou podobu s touto opicí? Tenhle ne. Tenhle! Teď jen potřebuju rám na obraz. A rychle. Skvělý dárek. Je laciný, je sentimentální a říká, kupte svému synkovi mega domácí videosystém. A co říká tenhle ten? Spal mě. To je úžasné, že kvalitní rám na obraz koupíš za $1. Pokud jde o věci, co koupíš za dolar, tamhle je Jen. Musela objednat slavnostní dort. Doufám, že koupila s čokoládovou polevou. Ten mám nejradši. Teď, když mám dárek pro rodiče, půjdu se připravit na party. Co máš na mysli? Cokoliv, co má Jen na mysli. Živou zlatou rybku do punče. Umělohmotný zraněný prst. Poživatelní sendvič v pytlíku s krví. Pamatuju si, jak si to použil na Jenině hvězdné pěchotě a hvězdný vedoucí musel všem sehnat sanitky. Naše práce zde skončila. Teď jdi do obchodu s elektronikou a seber kupu propagačních brožur na velkou televizní obrazovku. A já se vrátím a seberu tu velkou vnitřní duši na Mašově plácku. Potkáme se v pekárně. Něco malého jsem přidal k objednávce na Jenin dort, včetně $15 na extra super krémovou polevu. Takže jdeme teď připravit všechny ty vtípky na party? Ne, přemýšlel jsem. Vtípky už jsou připravené. Ale ještě jsme nic neudělali. To ano, udělali. Existuje umění vtípku, ano. Ale existuje také méně známé umění? Non vtípku. Non vtípek? Vybudoval jsem ho lety důvěry k Jen. Věří, že udělám všechny vtípky, co umím. Bude se těšit na vtípky, představovat si je a pak se pokusí vtípky zastavit. Ale vtípky budou non-vtípky a ona z toho vyjde jako naprostá smolaska. Vím, že jde o vtípek. Nebo o non-vtípek. Nebo možná, že to je non-vtípek vtípku. Chápeš? Jestli mé vtípky pokazí party, bude vina na mě. A definitivně se vyřadím z mega obrazovky domácího videosystému. Ale jestli Jen pokazí party... Bude vina na ní. A nedostane auto a já dostanu velkou obrazovku. Genius. Takže co je to za žertík? Uvidíš. To všechno je součástí mistrného vtípku, non-vtípku, non-plan. Ne. Až se tohle do toho nalouduje, tak se domácí megasystém zábavy bude prodávat sám. Co je to? Přestávám být pan hodný. Tohle bude potřebovat víc výraznějšího obchodního ducha.
Na rozdíl od 54-palcové je to 64-palcová LCD. High definition, širokouhlý obraz s miliony pixelů. S ultradokonalým stereozvukem, s přídavnými reproduktory, bez příplatku a k tomu ještě elektrické kleštičky na nechty, včetně koženého poustra. Musíš jen tlačit na pilu. Nedávej jim šanci říct ne. Dobrý prodavač ví, kdy je má na lopatkách a tihle dva jsou zaháčkovaní. Ale možná se sami sebe ptáte, dá se snadno nahrát oblíbený televizní program? A odpověď zní, ano, ve skutečnosti... Chci, aby byl tento dům na párty zářivě čistý. Výhodou této 76-palcové mega obrazovky je, že nemá žádný odraz. Je to pravda, slyšíte dobře, žádný odraz. A jestliže to koupíte s možností, kupte nyní, zaplaťte později. Mě. Zabíráme to tady, máme s tedy hodně práce. Takže se budete muset odklidit. Přesvědčil jsem je. Nechám je jen trochu přemýšlet a pak je ta party přesvědčí, že mega obrazovka je nejlepší řešení. Tady dva lístky na zítřejší baseballový zápas, strýček, který nám je dal. My se budeme připravovat na party, takže je můžete s Denim krásně využít. Začíná v poledne a party nezačne dřív než ve 4, takže budete mít dost času jít na zápas a vrátit se včas na oslavu, ano? Díky, Jen, díky, Terry. To byl skvělý nápad, Terry. Na party nebude žádný Andy se svými vtípky. A než se vrátí, auto bude moje. Pozor, všichni už jedem. Ovšem, že jsem je poslouchal. Nejsou moc chytré, co? Baseballový zápas. Radši je nesklamu. Takže se uvidíme po zápase asi tak kolem 4. Pobav se. Pěknou zábavu. Jo, ano. Čau. Teď, když jsme se zbavili toho otrapy, začneme s tím autem. Myslela jsem, začneme s tím úklidem. Víš co? Myslím, že jsem ta nejlepší dcera na světě. Moc pěkné, děvčata. Všechno vypadá báječně. Jen dokázala si nám, jak dovedeš být dospělá. A to samé vám dokážu, když koupíte to druhé auto. Jestli koupíte to druhé auto. Tak kde je Andy? Vůbec jsem ho neviděla. Co je to za syna, když nepřijde ani na slavnostní párty svých vlastních rodičů? Je dobré, že miluji své rodiče a chci se zúčastnit této oslavy jejich společného života. Andy, jsi tak milý. Jsem zpátky. Můžeme s Denim něco pomoct? Párty prostě zbožňujeme. Můžeme vám to odnést? Můžete vzít tohle. Budu vás sledovat. Ano, budeš. Useknutý prst, poživatelný sendvič v zakrvácené balíčku, zlatá rybka v puntě. Vtípky na párty! Na rozdíl od jiných vtípků, non-vtípek závisí na vtípkaři, který dotyčnému dá dopředu poučení o vtípku. Nebo jinými slovy, non-vtípek je vtípek. Co budeme dělat? To je dort. Teď, když víme, co Andy plánuje, můžeme být o krok před ním. Jen, ty jsi se zbláznila s tak velkým dortem. Je větší, než jsem objednala, ale myslím, že bude o to působivější. No jasně. Doneste ho do kuchyně. Bude to opravdu velké překvapení na konec párty. Vsadím se, že ano. Myslíš, že jsi tak chytrý, ale já vím, co víš. Víš? Jo, ne. Dobře. Teď si pospěšme. Myslím, že je čas na můj první non-vtípek. Nechcete dámy přidat trochu punče? No ano, děkuji, Andy. Ano, prosím. Myslíš, že tam strčil zlatou rybku? No, právě se něčemu směj. Raději ten punč ještě dochutím. Moc se omlouvám. Jen, prosím, buď opatrná. Šerife Rougy, nemyslíte, že je pro mladé řidiče důležité řídit, co možná nejčastěji, aby si tak zdokonalili své jízdní dovednosti? No, ano, Jen, a já si myslím... To je zajímavé, že ano, mami? Jelikož nás všechny zajímá model migrace amerického motýla Danause stěhovavého, vyměníme si e-mailové adresy a já vám pošlu odkaz. Myslím, že mám tady někde pero. Ne, musím ho zastavit.
chce provést trik s vystřelovacím perem na tátova šéfa. Oh, tady je pero. Tohle pero je rozbité, tady je jiné. Ne, moc se omlouvám. Chápeš, o čem mluvím, když říkám non vtípek? Jsem ohromený. Andy se poflakuje u stolu s jídlem. Teď se chce vytasit s jedním ze svých vtípků. Zdázím se, že hodil svůj plastový useknutý prst do mísy s chipsy. Až do dneška má teta Marie nechce nic z mísy s chipsy. Chce někdo chipsy? Vezmu si nějaký. Je ti dobře, drahoušku. Jen jsem něco hledala, ano. Non vtípek funguje jako kouzlo. Vpustil jsi spánka? Ano. Čím jsi ho včera nakrmil, prosím tě? Ničím, ale možná, že náhodou snědl pár plátků sýru, gorgonzola a česnekové pici. Co se děje, spánku? Chceš pogratulovat k výročí mámě a tátovi? Nikdo mě nepřetrumfne. Pojď sem, spánku, přeložím to za tebe. Jen, netiskl bych ho na bocích, kdybych byl tebou. Co se děje, spánku? Chceš zpívat? Otevřete okno! Nedá se dýchat! S Bohem auto, vítej mega videosystéme! Vaše Jen je taková zodpovědná a pozorná dcera, že vám uspořádala takovou party. Však je také trochu přetažená, chudinka. Oho, to je naše písnička. Ta, na kterou jsme tančili o svatební noci. Ale... Zdravíme všechny. Dnes se večeře, papírové tácky jsou na stole. Nejprve bych ale chtěla nabídnout přípitek mým báječným rodičům a jejich společně stráveným létům. A ráda bych trochu promluvila. Ne, to ne, Andy. Zničila bych s tebou a tvými hloupými vtipy své auto. Chci říct, tuhle party. Myslím, že jsem stvořil monstrum a vůbec nic jsem neudělal. Tati. Frido, chceš se za mě provdat znovu? Ne, ach, ale ovšem, že chci. Je mi líto, že Jen ničí vaše párty. Doufám, že tohle to vše odčiní. Ach, Andy, to je tak pozorné. Seber Dannyho a ti pomůže s dortem a já zatím trumfnu Andyho. A ještě něco. Tady jsou dva lístky na dnešní baseballový zápas. Můžete ještě stihnout druhou hru. Teď se můžete vrátit na místo, kde se táta poprvé vyslovil. To je báječné. Děkuju, synku. Bude to tak romantické. Andy, kdy jsi na to přišel, že můžeš být tak pozorný? Pokud to tak půjde, nepřekvapí mě, když mi dovolí dát si mega videosystém do mého pokoje. Tohle jim umožní se zamyslet trochu víc nad koupí mého auta. Haló pro všechny, je na čase si vzít kousek slavnostního dortu. Vidíš, mami a tati, party není vůbec zničená. Není ten dort velkolepý? A překrásný, drahoušku. Vypadá skvěle. Kdo chce kousek dortu? V tomto okamžiku naší party jsem chtěl Jen říct, aby ten dort nekrájela. Ale pak by ho samozřejmě chtěla krájet, protože by si řekla, že je to další non-vtípek. Ale vše už předčilo moje nejdivočejší vtípkařské představy. Mega obrazovka je moje. Takže jestli rozkrájí teď dort, všechno zničí. Tento velký dort je symbolem toho, jak se o vás oba starám. A ten model auta je tu jen proto, aby vám připomněl, jak jsem zodpovědná a potom taky... Jen, nekrájej dort. Je to vtípek. Mega vtip. Jen žádlíš. Chceš mi vzít trumfy z ruku? Ne, to je to poslední, co bych chtěl udělat. Nakrájej vršek, ale nekrájej spodní část. Takže mi říkáš, že když nakrájím vršek, budu obětí žertu. Takže teď rozkrájím spodní. Ne! Rád bych oznámil, že potom, co odejdeme na dnešní baseballový zápas, rozhodl jsem se, že já a Frida odjedeme na druhou svatební cestu na Havaj a bez dětí. To je báječné překvapení, drahý.
Dědeček zůstane s vámi a chceme, aby byl dům dokonale uklizený, než se vrátíme. Děkuji všem, že přišli. Byl to opravdu... nápor. To znamená, že když jedete na výlet, tak nekoupíme druhé auto? To je pravda. A ani mega obrazovku domácího videokina. Měla jsem to auto skoro na dosah, ale tenhle pitomý zabedněnec mi to pokazil. Myslím, že nám neuškodí, když se teď Jen budeme chvíli vyhýbat. Andy, pojď domů. Nemůžeš zůstat venku celou noc. Typuju, že jsi možná opravdu naštvaný, že nedostaneš mega obrazovku. No, vlastně, to, jak Jen jedná, mi připomíná, jako bych byl obklopený zvukem kina hororem ve formátu 3D. A ať už ti Spank pro boha nelíže tu zmrzlinu. Dělá mu to plyny. Project X vyrobila DV agentura SRO v roce 2007.